No, ten je pěkný. Je to tady skoro pořád stejný. A Janka už tady honí kachny. Janka, byla jsi tady někdy? Jsi to křížovej? Nebo ostrej? Udělám díky tomu pěkný záběry z lázní. Vidíme, jak to bude vypadat. Učíme si novou várku. Lounská dvanáctka, nebo řezané. A zdravíčku. Je tam hořčík a sodík. Mě dáš pokoj, ty. Kde máš tam složení? Nějakých různých věcí. Okay. Třeba tam někdo učurává z druhé strany. Ne? A žába je tady ze spodu. Tam jsou veřejný záchodky vevnitř. No právě, a ty to piješ. A trilobit je tady nějaký. Lesní. Cítím tam borovičku. Ježišmarja, to víš, co tady dělají ještě. Moje celebrita. Jak se cítíte tady v lázní, když jste zavítala z dalekého severu? Jde tu. Tak jaký je pramen? Dobrý. Co tě nezabije, to tě posílí. To já bych nemohl. Už jenom v hlavě, že mám zafixováno, že ve zdi domů nemůže být normálně kvalitní drama. Třeba je, ale bojím se toho. Ne, na kolonádě tam je napsáno, že tam se čekuje. Já, ona bude ochutnávat všechno. Tak jdem na pramen ještě. Ty si nedáš pokoj. Co to tohle za pramen? Balbín. To máš? Ty jsou pěkný. To máš ty? Já mám tady tohle. To je překvapení.
hele, podívej se, hele, točíme se video, jenom svoje, sebe, nikoho netočíme. Takže si můžeme být povare. A já do toho dám hrubu. Ani nekoukej do obrazovky, tak když se točí porno, tak nesmíš koukat do obrazovky. Musíš dělat, no právě, je bůh. Nesmíš koukat, ne, jako když točíš jakýkoliv film, tak to potom vypadá přirozeně, když se nekoukáš do kamery. Tele. 3, 2, 1, teď. Bé. Líbí se ti tady ty? Tankovací? Ty jo, to je hodně. Kde jsi byla loni? Byla tady?